Tak a Stránko, máme tady dnešní ranní rozcvičku ve smyslu fasciálního stretchingu, respektive stretchingu fascí, jak ho chápeme my, jakým způsobem jsme se mu věnovali a po nějakou dobu teďka, nějaký rok. Takže dneska vycházíme s úvodním takovým mini tréninkem vrchní části těla, která samozřejmě bude procvičovat i tu část spodní, jelikož fascie jsou pohybová tkání, která je v celém organismu, v celém těle. A na začátek jenom prosto, abychom byli v obraze, co se vlastně bude dít, o čem se tady budeme bavit, tak tady máme jenom pár věcí, bude to na 2-3 minutky a pak se už pustíme do praxe, vzhledem k tomu, že ve skupině 5 pilířů zdraví praktikujeme a tudíž jenom pár informací. Tady co je fascie? Fascie je pohybová tkáň, která propojuje opravdu v lidském organismu vše. To znamená, propojuje nervy, cévy, svaly, kosti i mozek. Souvisí tudíž úplně se vším. V momentě, kdy procvičujeme fascie, protahujeme je, tak ovlivňujeme kosterní aparát, ovlivňujeme kosti, ovlivňujeme svalový aparát, tedy svaly, ovlivňujeme cévy, ovlivňujeme orgány, protože vlastně všechny tyto součásti nás samých jsou uloženy ve fasciích. Fascie jsou tedy blány, je to určitá vlastně tkáň, která obsahuje množství kolagenu, vody a díky tomu, že kdybychom to pochopili jako pavučinu, tedy nějakou síť, která nás prostě propojuje a drží vlastně pohromadě. Takže vlastně, když jsme fasciálně v pořádku, tak fungujeme jako dobře natažený stan a když si to dokážete představit, jak to vlastně jako je, tak když rozkrojíte greb nebo pomeranč a uvidíte tam ty jednotlivé dílky v tom grepu, tak vlastně ta dužina, která je vnitř, tak je obalena právě těmi fasciálními blánkami a to je to, co obaluje i naše svaly, orgány a i kosti, takže vlastně souvisí to úplně se vším. Drží tedy naše tělo pohromadě, drží to tak, aby to prostě všechno bylo v pořádku. Díky tomu, že obsahuje spoustu vody a kolagenu, tak po sobě ty fascie kloužou, když si třeba odbalujete kuře, a odděláváte kůži, tak mezi tou kůží, toho kuřátka a tím svalem je taková ta tkáň, která vlastně způsobuje, že ta kůže klouže po tom mase a to je právě fascie. A ty fascie způsobují vlastně, že dobře, když dobře po sobě kloužou, tak vlastně fungují potom všechny svaly, všechny orgány a všechno v těle v pořádku. V momentě, kdy dochází k její dehydrataci, anebo tím, že jsme ve stresu, nebo nějakým způsobem dlouho sedíme, nehýbeme se, tak dochází k jejich zatuhání. Ta hydratace vlastně je nižší, menší a tudíž vlastně dochází k tomu, že po sobě přestávají klouzat, zatuhnou a my začneme pociťovat při tom špatném klouzání bolesti v organismu a nějakým způsobem degradujeme. Takže, jak už jsme řekli, propojují veškeré součásti těla, pojí se ke všem orgánům a jsou tedy flexibilní, přizpůsobují se našemu pohybu, a přituhnutí brání tření, mají nízkou hydrataci a přestávají přirozeně proudit krev i voda. No a tak, abychom tady pracovali správně, už jenom bude pár vteřinek a už jdeme na to. Vyvinuli jsme postupně stretching fascí, zvolili jsme to metoda fasciální či, protože nebudeme řešit fascie pomocí známých metod, jako jsou rolování, válcování, používání míčku, ale vzhledem k tomu, že se již rok a půl kromě jiného zabýváme i chodím do čikungu a nějakým způsobem pracujeme s dechem dosti značně, jak ve skupině 5 pilířů zdraví, tak ve skupině zdravé dýchání Buteyko a Oxygen Advantage, kde rozvíjíme další zdravé metodiky zdravého dýchání, tak jsme zjistili, že ten dech ovlivňuje v neuvěřitelné míře i fasciální svět našeho těla, a to skrze vlastně propojení dechu a pohybu. Proto budeme řešit dneska procvičování, protahování, hydratování a uvolňování fascí skrze vlastní dech a tělo. To znamená, půjdeme tedy do toho, jakým způsobem nakládat s fasciemi skrze dýchání a vlastní organismus. Takže nebudete o tom potřebovat nic, žádný pálec, žádný míček, prostě nic a můžeme začít se sebou sami. Tak jak všechny ostatní věci v 5 pilířích zdraví, i tady tato bude tedy práce s organismem a bez pomoci čehokoliv zvenčí. Takže vy budete tím operativcem, který to vlastně všechno bude zaštiťovat a který vlastně to bude dělat.
Všechny cviky, které budeme provádět, který bude vlastně dnešním tréninku pár, bude to těch úvodních vlastně pár cviků, které vysvětlí ten začátek toho, jakým způsobem k tomu přistoupit, bude v kontextu pěti nádechů a pěti výdechů. Každý tedy bude, jako jsme pět pilířů zdraví, tak prostě pět, počítá se to dobře, tak každý budeme provádět z pěti nádechy a výdechy. Každá ta část bude tedy prováděna ve smyslu velmi pomalého pohybu, který bude spojen s dechem, tedy v určité části logicky směrem nahoru s nádechem a v pohybu dolů s výdechem. Vždy si budeme nadýchávat do té části těla, která je protahována. Takže v té části těla nebude to tedy braniční dýchání klasické, ale pokud budu protahovat krk, budu prostě dýchat do krku. Pokud budu protahovat ramena, budu se snažit dýchat do ramen. Pokud budu protahovat boční část těla, budu se snažit dýchat do té části těla, kterou protahuju. Takže to je jenom na začátek, abychom viděli, o co půjde a jakým způsobem k tomu přistoupit. Je důležité si uvědomit, že zdravé dýchání probíhá skrze nos. Takže i u tohoto tréninku fasciálního bude celé dýchání probíhat systémem nos-nos, to znamená nádech nosem, výdech nosem. I u východních učení pohybu energie a dechu, jako je třeba Qigong, je základní vlastně charakteristika právě skrze dýchání nosem, jak při nádechu, tak při výdechu. Takže i u tohoto cvičení budete dýchat nosem po celou jeho dobu. Takže můžeme začít a začneme tedy logicky od hlavy a půjdeme směrem po těle dolů, kdy si začneme s nádechem a budeme protahovat první krční část hlavy a to směrem nahoru. Takže nahoru bude nádech, posečkám a dolů výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Já tu nádechovou a výdechovou část záměrně dělám hlasitou, tak abyste to slyšeli. Vy samozřejmě ten nádech a výdech dělejte pelově, pokud možno prostě neměl by být slyšet. Druhá část, chytneme si jemně hlavu, přesuneme na rameno a s nádechem se přesunu do tlaku na to rameno a s výdechem popustím to pravé rameno, které mám na protější straně, než mám nakloněnou hlavu. Výdech. Nádech. Výdech. Maličku srovnám. Je důležité cítit v té protahované části, že opravdu do ní dýchám, takže snažím se korigovat ten dech směrem, kterým protahuji. Takže nádech a výdech. S výdechem vlastně jde to rameno dolů proti vlastně tomu pohybu, kde mám hlavu, tak aby došlo k protažení těch fascí, které jsou v dané části. Nádech. Výdech. Poslední. Zase srovnám. Dělám přední půlkruh s tím, že doprava bude nádech a doleva výdech. Nádech. Posečkám a výdech. Nádech. A výdech. Nádech.
poslední nádech. A výdech. Totéž zadní půlkruh, nádech. A výdech. Užívám si to, jak ten dech krásně ovlivňuje celé tělo. Stojím rovně, cítím, že to protahování má vliv na celý organismus, jelikož ty fascie souvisí se vším. A protahuji-li na jedné části těla, protahuje se mi celý organismus, pokud to dělám správně a dechově, tak pohybově. A výdech. Přecházíme k ramenou. Pohyb nahoru bude nádech. Co nejvýše a nadechnu si zase do té části, kterou protahuju a pohyb dolů bude výdech. A s tím výdechem vypustím i se povolím v kolenou. Prostě všechno vypustím. Nádech. A výdech. Ještě jednou. A výdech. Stejný pohyb bude dozadu. Nádech, rozkvetu, rozdýchám, nadechnu. A výdech. Úplně se sevřu, úplně vydechnu. Nádech, rozkvetu. A výdech. Nádech. A výdech. Je dobré si v těch pozicích setrvat a nechat to protáhnout v tom nádechu. Určitě cítíte, že vám to tam krásně povoluje. Rotace rameny směrem dozadu, zase bude směrem půlkruh nahoru nádech a půlkruh dolů výdech. Opačně, nádech, výdech. Jde opravdu krajní pozice. Nejde o jemné protahování nebo nějaké lalkování, jenom takhle. Jde o to maximalizaci pohybu veškerých součástí, o které jde. Jemně rozkročím, postavím se rovně, vytáhnu si pravou ruku a na levou ruku i křižmo, přitlačím prsty a protáhnu směrem dopředu tak, ať jsou prsty v pravém úhlu, loket propnutý a dýchám znovu do té části těla, kterou protahuju. Takže nadechnu si energii z ruky a vydechnu ji skrze dlaň. Při výdechu tlačí ty prsty samozřejmě a protahují ty fascie, které řeším zrovna při tomto pohybu. Nádech. Přitom jemně povolím a výdech. Přetočí na druhou ruku. Zase propnu loket. Křižmo prsty. Rovná postura. Nádech. A výdech skrze dlaň.
Nádech. Výdech. Nádech. A výdech. A poslední nádech. A výdech. Totéž udělám skrze hřbet ruky, takže chytnu zase křižmo z vrchní části, otočím prsty, chytnu si je do dlaně, tak abych měl zase 90 stupňů propnutou ruku a jedu znovu, nádech a výdech. Opravdu se soustředím energii, tok i dech do protahovaných fascí dané části těla, v tomto případě ruky, ramene. A výdech. A poslední nádech. A výdech. Otočím. A totéž na druhou ruku. Nádech. A výdech. Užívám si to. Je ráno, je ideální se rozdýchat, jemně rozpohybovat, protože opravdu prudké pohyby ráno ničemu nesvědčí, ničemu nepomůžou. Takže v rámci ranního rituálu, ideální stav. Jak si tímto jednoduchým fasciálním stretchingem pomoci. Tak, mám ruce vyřešeny, potřebuju jít do této oblasti a protáhnout fascie skrze předloktí a bicepsovou tricepsovou část. Chytnu tedy ruku, protáhnu si ji křížmo, protože budeme řešit za chvíli rotace a tím vlastně komplexně celé fascie v celém organismu, tak už ta ruka vlastně začne pracovat s tím tělem. Když si protáhnu křížmo přes celé tělo ruku do natažení, samozřejmě veškeré pohyby dělejte tak, jak vám tělo dovolí, nedělejte to bez stresu, dělejte to opravdu v tom, co vám tělo dovolí. Není to o tom, že byste měli přes bolest. Je to o tom, že si pomaličku vlastně tím dechem ty fascie povolujete. A je důležitá ta doba, v které v tom daném pohybu jste, protože až po 20-30 vteřinách dochází k reálnému protažení. Takže nejde o to udělat rychle, ale jde o to pomalu prodýchat každý daný pohyb v co největší takzvané lokované, tedy zamčené poloze, která tady u těch rukou nejde ještě tak úplně vidět, ale potom u těch dalších cviků, které budeme provádět, tak bude znatelnější. Takže protáhneme křižmo a zase nadechnu a do této oblasti budu soustředovat energii toho dechu v protažení a výdech. Nádech a výdech. I hrudník nám pomáhá k tomu, že protahuje vlastně ze spodní části tu ruku a tudíž pomáhá protažení celé části těla, která je zrovna aktivní. Vyměním, protáhnu s jemným vybočením do levé strany, pravá ruka protažená, loket protažený, jemně dlaň zase lokovaná, tak ať dojde k protažení komplexně celé fascie a nádech a zase cítím, jak protahuju do dané části těla celý fasciální systém skrze vlastní dech a výdech. Nádech, výdech a poslední nádech. Jdeme do rotací, takže pomaličku začneme ovlivňovat komplexně celý organismus skrze fascie a to tak, že si chytneme levou ruku pravou rukou za loktem, tedy za triceps a vytočíme, pokud možno, o 180 stupňů, to znamená, jako by byl v lince, tady je linka, takto a já vlastně z té linky dopředu se pomaličku vytočím až dozadu. Takže já se postavím takto, aby to bylo vidět. Takže jsem otočený ke zdi a potřebuju se vytočit
o 180 stupňů na druhou stranu. Jedna noha tedy je ve vzduchu, druhá noha je na zemi, teda ve vzduchu na špičce, pardon, a druhá noha je na zemi, tak abych mohl v té poloze být. A v dané poloze to už bude těžší a samozřejmě postupně, jak budeme procházet těm cvikům metody fasciálního či, tak budete zjišťovat, jakým způsobem vlastně vám organismus dovoluje nebo nedovoluje se v daných pozicích nacházet po delší dobu a dokonce do nich dýchat. Takže v této části, v tomto cvičení budeme dýchat do beder, tady do těch S-spojů, tam vlastně, kde je důležité, abychom cítili to protažení těch centrálních fascií na zádech v bederní části. Takže já se dostanu znovu do té polohy. Začáteční, počáteční, chytnu tedy pravou rukou za triceps a jdu o 180 stupňů a dýchám do beder a do boku a výdech. Každý výdech by měl dovolit se dostat dál o kousek. Ještě jednou. Tak pomaličku zpátky. Všechno je to plynulé a pomalé. Nejde o žádný rychlý pohyb. Pracujeme s celým tělem, takže je nutno k tomu přistupovat opravdu jemně, ale na druhou stranu hluboce ve smyslu dechu a energie, která protéká skrze fasciální systém celým tělem. Takže otočíme tedy na druhou stranu, levá ruka chytne pravou ruku za triceps a zase se vytočíme o 180 stupňů, srovnáme a dýcháme do pravého boku a beder. Každý výdech nám zase umožní o trošičku se dostat dál. Naposledy. A pomalu se vrátím. Je velmi důležité si uvědomovat, že tady se nejedná o dýchání čistě bráníční, ale že opravdu, když dýchám nosem, tak dýchám do těch částí těla, které protahuju. Takže se snažím opravdu o to, si zvědomit vlastně ten dech, že může působit na různé části těla a protahovat ty dané části těla. Jakoukoliv bolest, kterou můžete cítit, kterou vlastně můžete si takzvaně prodýchat, tak opravdu lze skrze fasciální systém, který vlastně potom dochází vlastně k tomu prokrvování, hydrataci a následnému klouzání, o kterém jsme se bavili na začátku. Tak před posledním cvikem, který dneska uděláme, bude to, co dobře znáte, že si dáte ruku vlastně mezi lopatky a druhou si chytnete loket, což je fajn, jakožto počáteční cvik, my to ale posuneme zase trošičku dál, kdy se vyrotujeme zase o těch 180 stupňů, nebo tam, kam vám tělo dovolí, a v této poloze budeme zase dýchat. To znamená, se otočím o 180 stupňů v této chvíli, dám si ruku mezi lopatky, chytnu druhou, vytočím a vyosím se o 180 stupňů, takže se na sebe vidíme, přestože jsem před chvílí byl načumen do okna. A v této poloze prodýcháme zase ty S spoje, bedra a boky, samozřejmě i s lopatkama, které vlastně tímto protahuju taktéž. A budeme dýchat znovu nosem. Takže nádech, výdech. Každý výdech nás zase posouvá trošičku dále. Poslední. A pomaličku se vrátím zpátky, velmi pomalu vyměním ruce
prosím na druhou stranu a dýchám nádech do beder a buku. Výdech. Poslední. A pomaličku se zase vracím zpátky. Jednu ruku povolím druhou a jdu dolů. Tak, určitě cítíte rozvolňování v této oblasti. Je to opravdu velmi intenzivní, protože ten vliv toho dýchání a protažení skrze dobu, ve které se v daném pohybu nacházíte, je naprosto odlišný od toho, když se dělá klasický svalový stretching nebo jakékoliv krutší pohyby či kratší pohyby. Takže délka a hloubka dechu, která do těch pohybů se vkládá, má naprosto odlišný vliv, stejně jako studená voda, když v ní zůstane déle, tak má hloubkový vliv na můj organismus ve smyslu 2 minut, to zase nikdo nepochopí, že prostě čím dlouhý, tím líp, takže samozřejmě do 2 minut, než třeba když budu na vzduchu, nebo když si dám na krátkou dobu let jenom na nějakou ránu, která prostě vyřeší tu věc jenom povrchově. Takže jdeme do hloubky skrze vlastní dech. A posledním cvikem, který vlastně dneska tady ukážeme, bude propojení spodní části, vrchní části těla skrze pohyb vlevo a vpravo, vytočení organismu v lince, v které vlastně se trvám. Je důležitá tady ta část, kterou protahuji a zůstanu v tomto pohybu staticky a zase budu dýchat do pravého boku v tomto případě a vydýchávat tak, aby se mi celá ta část komplexně protáhla, prokrvila a můžu začít nádech, výdech. Výdech, nádech a výdech. Poslední a výdech. Takže pomaličku zase zpátky. Ještě jednou zopakuju, že není nutno dýchat takto nahlas. Já to dělám schválně, abyste to slyšeli. Kromě toho, když povídám, tak prostě abyste slyšeli, kdy je nádech a výdech, jakým způsobem, nezapomeňte, že je to pouze nosem a dýchejte pokud možno neslyšitelně, pokud to jde. Tělo a jeho pohyby do jakýchkoliv pozic, které tady děláme, řešte jenom v rámci svých vlastních možností, ať si neublížíte. Takže nádech, výdech. Nádech, výdech. Poslední. Pomalu se vrátím. A uděláme posledních 5 nádechů a výdechů, které budu směřovat do té části, kterou jsme dneska zaměřovali jako nejdůležitější, a to je vlastně bederní část. Přestože se zdálo, že jsme cvičili na ruce, tak nejzatíženější vlastně část je ta centrální, která je nejdůležitější pro veškeré dění ve vašem organismu, včetně pobytu ve studené vodě, včetně pohybu a včetně jakýchkoliv činností, které děláte. Takže sezení, stres a veškeré ostatní neduhy v současné době vedou k tomu, že ten fasciální systém prostě jednoduše zatuhuje, ty fascie se dehydratují, nekloužou po sobě jednotlivé orgány, svaly a na kosterní aparát to má potom vliv, který se vám projevuje skrze bolesti a neduhy, které cítíte. Proto ten fasciální stretching, stretching fascií, jak ho chápeme my, tedy takzvaná metoda fasciálního či, jak jsme ji nazvali, je dle našeho úsudku velmi jednoduchou aplikací sebe sama skrze vlastní dech a tělo na to, aby vám bylo lépe. A to trvale. Uděláme si tedy posledních 5 nádechů a výdechů do té části, která byla zatížena, ať ještě prokrvíme na závěr. Takže
Budu se snažit nedýchat bránične do bříška, ale takzvaný krokodýlí dýchání, které se používá v leže, kde je jednodušší, když se položíte na bříško, tak vlastně zatlačíte a gravitace vám automaticky ten dech vytáhne do beder, tak my se to budeme snažit udělat ve stoje. Takže nádech do beder a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A poslední nádech a výdech. Tak. Je to velmi jednoduchá technika. Budeme pokračovat postupně i v naší skupině pěti pilířů zdraví, kde postupně budeme odhalovat další části fasciálního stretchingu, respektive stretchingu fascí v metodice naší metody fasciální či, a to v polohách v sedě, v polohách na bříšku, v leže a v polohách na zádech, v leže. Takže celý ten systém potom vlastně řeší jednotlivosti, ale v podstatě týká se celku. Tak jako všechno, s čím pracujeme v pěti pilířích zdraví, což se dotýká celku, takže jenom abychom se pochopili, že se nejenom otužujeme, nebo nejenom řešíme dech, ale řešíme vlastně komplexní přístup k sobě samému, a to je skrze zdravé dýchání, skrze otužování, skrze mentální pohodu, kterou si tím přivozujete, skrze fyzické zdraví, tedy fasciální stretching a metodu fasciálního či, a skrze vyváženou stravu, tedy prostě, že vím, co a jak jím, a jsem s tím v pohodě ve smyslu střídnosti, pestrosti, lokálnosti a sezónnosti toho, co se mi v daném období nabízí. Takže jste všichni vítáni samozřejmě, kdo chcete být součástí toho tvoření. Je to živý organismus, jsme sami rádi za to, jakým způsobem se to vyvíjí a roste. A budete všichni vítáni v naší skupině pěti pilířů zdraví. Jejíž podskupinou je taktéž skupina zdravého dýchání Butejko a Oxygen Advantage. Já už jsem certifikovaným instruktorem taktéž. Takže já vás zdravím, přeju vám krásný víkend. Doufám, že jste si užili dnešní ranní cvičení. A určitě bude toto cvičení v záznamu potom ve skupině pěti pilířů zdraví k dispozici i nadále. Mějte krásný den. Nezapomeňte, že zdravé dýchání je základ a že je radost dělat radost. Takže pomáhajme si i v této složité době. Můžete to dělat, jak vidíte, i doma a mít se v tom prostě úplně bez problémů. V pohodě se sebou samým a nic nepotřebujete. Jste sebou samým tím nejlepším produktem toho, co se dá na světě získat. A máte to všechno v přírodě dáno. Mějte se krásně.